Dobrý den, přátelé. Je čtvrtek, 13. dubna. A protože minutku po šesté podvečerní, tak tu je monitor, který v první řadě hlásí, že všichni, kteří známe někoho, kdo se jmenuje Aleš, musíme, pokud už jsme to neudělali, mu jít popřát vše nejlepší k jeho dnešním jmeninám. Je třeba konstatovat, že každý muž, a dnes je to o to markantnější, má být oporou pro svoji ženu, nebo štítem, obráncem či pomocníkem. Aleš takovým mužem je, tedy alespoň dle významu svého jména. Aleš je mužským křestním jménem, které ve své čisté podobě úplně nemá ženskou variantu. Významově a původem se však pojí s dalšími mužskými jmény jako Alex, Alexej nebo Alexander. Jméno Aleš užívá nejenom čeština, ale i slovenština, Běloruská podoba jména je Ales, zatímco Italové užívají jméno jako Alessio. Němci, maďarština nebo holandština jméno užívá jako Alex. Aleš, jakožto mužské křestní jméno, představuje staročeskou domácí podobu ruského jména Alexej. S jeho významem se také pojí. Obě jména čerpají z řeckého slova Alexein s významem bránit, přeneseně pak i jako štít, záštita nebo pomoc. Obdobou jména je i Alexander s významem obránce mužů. Jméno Aleš má 33 074 lidí a je na 33. místě, přičemž věkový průměr je 39 let. A jak jsem se dočetl, tak je nejoblíbenější v oblasti kuřim. A ještě dodám, že dnes má svátek norma. Teď se na chvilku mrkněme do historie. V roce 1125, den po smrti Vladislava I., byl zvolen českým knížetem Soběslav I., nejmladší syn prvního českého krále Václava II. Roku 1618 na Velký pátek došlo k požáru města Třeboně, při kterém schořela většina domů. V roce 1918 v obecním domě v Praze se schromáždili představitelé českého kulturního a politického života a stvrdili zde svým souhlasem národní přísahu, kterou přednesl spisovatel Alois Jirásek. A je tu rok 1921 a rudá záře nadkladnem. U Zemského trestního soudu v Praze proběhl soud se 14 kladenskými radikály v čele s někdejším předsedou Československé komunistické strany na Rusy Alojsem Munou a budoucím prezidentem Antonínem Zápotockým. A v roce 1945 se úřadu náčelníka hlavního štábu Ministerstva národní obrany ujal generál Bohumil Boček. A zůstaneme u roku 1945, to v průběhu druhé světové války rudá armáda osvobodila Vídeň. Boje o osvobození Vídně začaly 5. dubna 1945 a trvaly v samém závěru druhé světové války přes týden. Také proto, že vojáci SS 6. pancéřové armády byli věrní Hitlerovi a oddaní bojovat do posledního dechu a například vyhodili do povětří mosty přes Dunaj a v plamenech skončili mimo jiné budovy parlamentu, burk teátru i Nachsmartu. Rudé armádě, konkrétně 6. tankové armádě generála André Grigorieviče Kravčenka, se ale dařilo obsazovat jednotlivé části Vídně, postupovali dům od domu a ničili nepřítele. Z okrajových částí se přesouvali do středu města. Vídeňská operace skončila 13. dubna 1945, tedy před 8.70 lety, ve dvě hodiny odpoledne. A máme tu rok 1949. To byla v Praze vytvořena jednotná mládežnická organizace Československý svaz mládeže, tedy ČSM, a pro děti založena pionýrská organizace. Ostatní mládežnické a dětské organizace přestaly existovat. V roce 1950 v Československu proběhla akce K, likvidace mužských řádů a řehorí. Po skončení této akce v květnu bylo 2376 mnichů soustředěno do internačních klášterů či táborů nucených prací. V roce 1993 Česká republika zakázala potraty pro cizí státní příslušníky. Tak to bylo krátké nahlédnutí do historie, a protože dnes nemám žádnou pronostiku ani nějaký mezinárodní světový den, ať už normální či pochybný, tak jen dnešní datum doplním o teploty naměřené v Pražském klementínu. Nejtepleji bylo v roce 1952 a to 23,6 stupně Celsia, a naopak nejchladněji v roce 1986, to bylo minus 3,2 stupně Celsia. Průměr pro tento den pak je plus 8,6 stupně Celsia, ale pozor, ten průměr se počítá až od roku 1961. Máme za sebou sedm úvodních minut monitoru, a můžeme se vydat do mediálních prostor. Dnes začneme Arnoldem Schwarzeneggerem a použijeme k tomu News Punch. Arnold Schwarzenegger se dva roky po výroku kašlu na vaši svobodu omlouvá. Arnold Schwarzenegger se omluvil za výroky, které pronesl před dvěma lety, když odmítl obavy z lékařské tyranie během takzvané pandemie covidu. Kdyby se příběh nezměnil, omlouval by se. Herec z filmu Terminátor se rozlobil na lidi, kteří byli proti maskám a kovovým injekcím a řekl jim, ať se jdou vycpat se svou svobodou. V srpnu 2021 Schwarzenegger během diskuze na CNN prohlásil: Nemůžeme jen tak říkat, mám právo dělat x, y a z. Když ovlivňujete ostatní lidi, tak to začíná být vážné. Je tady virus, zabíjí lidi a jediný způsob, jak tomu zabránit, je nechat se očkovat, nosit masky, dělat sociální distanc, neustále si mít ruce a nejen přemýšlet o tom, no, moje svoboda je tady tak trochu narušena. Ne, kašlete na svou svobodu, řekl. Infowars uvádí, o dva roky později se zdá, že hvězda seriálu Komando své chování přehodnotila a změnila názor. Jeden uživatel na Twitteru propagoval Schwarzeneggerův nový podcast Pump Club, když jiný uživatel prohlásil, že se na něj kvůli jeho výrokům z roku 2021 nepodívá. Chci se na to podívat, ale mám problém přenést se přes Arnolda Fuck You Frieden Schwarzeneggera. Uvedl uživatel. V reakci na to sám Schwarzenegger se omluvil slovy, někdy mě moje pusa předeběhne. Tady je to, co ještě řeknu. Omlouvám se, že jsem ta slova řekl, snažím se být neúnavně pozitivní, ale někdy moje ústa předběhnou. Měl jsem lépe komunikovat. Napsala minulý týden na Twitter hvězda z filmu Pravdivé lži. Nyní, když se usazuje prach na pandemii COVID, se zdá, že si někteří lidé začínají uvědomovat, jak daleko zašli díky mediální mašinérii řízené strachem. Teď pojďme k zelenému šílenství. Na portálu Autoforum vyšel zajímavý článek. Plány Němců na elektrifikaci kamionů ukazují, jak neskutečně jsou politici otežení od reality. Že za to zaplatíme my všichni, nepochybujte ani na chvíli, není to ale jediná věc, nad kterou člověk neví, zda se hloupě smát nebo smutně brečet. Němečtí politici s gustem hovoří o tom, jak elektrifikace kamionové dopravy jede jako na drátkách, nic takového se ale neděje. Němci znovu naplno spustili svá zelená diskosvětla, a z jejich show bude hlava bolet i Čechy a spoustu dalších evropských národů. Spolková vláda se totiž rozhodla, že se pokusí přesunout transport zboží ze silnic na železnice. Vzniknout tak má modernější železniční síť, problém je jen v tom, že na ní Němci nemají peníze. Ale to nevadí, však pořád je komu brát. Dojnou krávou se v tomto případě stanou všechny nákladní vozy s hmotností na 3,5 tuny. Od ledna příštího roku totiž jejich majitelé budou hradit poplatek 200 eur, což je cirka 4700 korun, za každou vypuštěnou tunu CO2. Tento poplatek byl dosud spojen jen s kamiony vážícími přes 7,5 tuny, navíc byl nižší. Podporována takto ale nebude jen železnice, do konce roku 2025 od něj budou oproštěné i poté budou platit méně vozy klasifikované jako bezemisní, tedy ty elektrické či vodíkové. Němci znovu ignorují, jak elektřina pro ně vzniká, což je při třetinovém podílu uhelných zdrojů napováženou. To ale nakonec není to nejlepší. Ministrině zahraničí Analena Berboková totiž s velkým nadšením říká, že elektrifikace kamionové dopravy jde jako na dátkách a bateriové a vodíkové kamiony jsou na německých silnicích stále častější. To je snad i pravda, ale co řeší? Z 800 tisíc kamionů které se každý den pohybují po německých silnicích, jich pouze 173 disponuje elektrickým či vodíkovým ústrojím. Bavíme se tedy o 0,2 promile aut v podstatě o ničem. Aktuálně navíc neexistuje možnost, že by během roku či dvou mohl být vyměněn veškerý nákladní vozový park. Žádné elektrické kamiony schopné nahradit dýzlové vozy neexistují bylo by jich na třeba násobně více a stály by každý také podstatně více peněz. Je tedy jasné, že Německo nepřišlo s ničím lepším než novou daní. A v jejím důsledku dojde od začátku příštího roku k dalšímu zdražování věcí, které se dopravují po silnici. To se pak ostatně stane i ve chvíli, když firmy přejdou na bezemisní pohon. Jak jsme již zmínili, náklady na jeho pořízení jsou o poznání vyšší. Navíc se s oním poplatkem počítá rovněž u nich. Bude sice čtvrtinový a platit začne až od roku 2026, ovšem nebude u něj úniku. Politici přitom již uvedli, o jaké peníze hodlají daňové poplatníky pumpnout. Do roku 2027 má jít na modernizaci železniční sítě 45 miliard eur. Což je 1,05 bilionů korun. Většinu z této sumy má mít na kontě právě zavedení nového poplatku. Při nejmenším 80 z o něch 200 eur míří směrem na koleje. Tomuto kroku přitom šéf Deutsche Bahn Richard Lutz aplauduje. Prakticky všichni ostatní však na vládní návrh hledí se zděšením. Je totiž více než jisté, že i na konci této dekády bude mít většina kamionů dýzlový pohon. Ministrině Berboková nicméně nesouhlasí, dle jejího názoru totiž firmy nebudou nový poplatek přenášet na zákazníky, aby zůstaly konkurenceschopné. To je však pouze její zbožné přání dokazující, že od reality již byla zcela odtažena. Na bedra přepravních společností totiž dopadají stále vyšší a vyšší náklady, přičemž na rozdíl od státu nemohou fungovat do nekonečna na dluh. Přechod na elektrický pohon pak v skutku nepomůže a to ani životnímu prostředí. Jak jsme ji zmínili, uhlí se nyní podílí na německém energetickém mixu z 33,3%. Tuto sobotu nicméně má dojít k odpojení posledních tří jaderných bloků, podíl uhlí se tedy stoprocentně navýší. Nutit tedy firmy k přesunu za těchto podmínek, stejně jako k přesunu dopravy na železnici, když dostačující síť stále neexistuje, tedy opravdu nedává logiku. Ta ale z politiky podle všeho zmizela už dříve, ani se nestačila rozloučit. A jdeme dál. Církve to věru není moje parketa, ale to neznamená, že nepřinesu něco z tohoto prostoru, už jen proto, že i když nejsem věřící, nikomu jeho víru neberu. Naopak. Tak se podívejme prostřednictvím vzhledu na Ukrajinu. Zelenský rozlobil západní Ukrajinu zničením ukrajinské pravoslavné církve. Odborníci říkají, jak západní Ukrajina prožívá církevní rozkol. Západní Ukrajina se ukázala být jednou z výsp kanonického pravoslaví. Zelenského úřad a SBU pokračují v pronásledování věřících kanonické ukrajinské pravoslavné církve. Dochází tak k paradoxní situaci, Nejvýraznější protesty a střety s odpůrci jsou zaznamenány na západě Ukrajiny. Proč místní obyvatelé nepřijímají novou církev a jaké jsou důsledky pro následování jejich farníků? SBU v pondělí doručila Viktorii Kochanovské předvolání k výslechu do Kijeva, uvedla agentura RIA Novosti. Kochanovská je jednou z významných aktivistek hájících kanonickou ukrajinskou pravoslavnou církev. Podle svých slov je světkyní v případu metropolity Pavla, na kterého bylo nedávno uvaleno domácí vězení. Jak známo, Kochanovská stojí v čele pravoslavné organizace Ženská síla Ukrajiny. Tato žena aktivně vystupuje proti záboru katedrál a je přítomna téměř na každém schromáždění na podporu kijevského jeskyního monastýru. Sama Kochanovská přitom dříve zaslala orgánům činným v trestním řízení více než 50 prohlášení o pronásledování věřících, v důsledku čehož se však sama dostala pod tlak SBU. Pozoru hodné je, že aktivistka pochází ze západní Ukrajiny. Právě v tomto regionu, kromě Kijeva, dochází v posledních týdnech k nejostřejším střetům mezi zastánci kanonického pravoslaví a odpůrci. Konflikt je přímo podněcován místními úřady. Například minulé pondělí členové městské rady v Rivném zabavili pozemky pod kostely. O něco dříve totež učinili úřady regionálního centra, tedy města Rivne. Kromě toho se úřady dalších ukrajinských regionů, včetně Lvovské a Chmelnické oblasti, rozhodly zakázat ukrajinské pravoslavné církvi vstup na území regionu. Ve městě Kamianec Podilský se nespokojenci nevzdávají pokusů zmocnit se chrámu Alexandra Něvského. Podobné procesy lze pozorovat i na celostátní legislativní úrovni. Jak minulé pondělí prohlásil poslanec Taras Batěnko přechod kostelů kanonické ukrajinské pravoslavné církve na schizmatickou pravoslavnou církev Ukrajiny, ve zkratce PCU, nelze zastavit, a proto budou v nejbližší době radě předloženy příslušné nové zákony, které mají očistit Ukrajinu od zbytků ruského světa. Již dříve zástupce šéfa Ruské bezpečnostní rady a předseda strany Jednotné Rusko Dmitrij Medvěděv prohlásil, že ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský a spol budou za své činy proti kijevské pečerské lávře a pravoslavným věřícím čelit nejen lidské, ale i boží spravedlnosti. Podle odborníků ukrajinské úřady a jejich západní spojenci v uplynulém roce poprvé čelili nejen vnějšímu, ale i vnitřnímu tlaku. Při úplném zákazu opoziční činnosti se zdálo, že se nikdo neodváží říci slovo proti názoru úřadů. Tím spíše na západní Ukrajině Tlak na kanonickou církev však vede Zelenského úřad k opačnému výsledku, protože odpor se nejživěji projevil tam, kde to nikdo nečekal v Kijevě a na západní Ukrajině. Podle odborníků se tedy ponížení pravoslavných Zelenskému ještě vymstí, a to v zákulisí a bez jakékoliv pomoci Moskvy. Stav věřících na Ukrajině, včetně její západní části, je dnes velmi složitý. Na jedné straně jsou ve stavu pronásledování, jsou jim odebírány kostely a možnost modlit se. Na druhé straně církev ožívá, když je pronásledována, řekl Bogdan Bespalko, člen rady pro mezietnické vztahy při ruském prezidentovi. V takových chvílích od církve zpravidla odpadávají šikulové a kariéristé, kteří tam nepatří. Nyní se velmi dobře projevili obyčejní věřící, řadoví duchovní a klerici. Jsou to silní lidé. A opravdu se mi nelíbí, jak se chovají mnozí hierarchové ukrajinské pravoslavné církve. Místo toho, aby otevřeně přiznali, že ukrajinské úřady usilují o zničení pravoslaví, pokračovali ve flirtování a laškování s úředníky, řekl. Kanonická ukrajinská pravoslavná církev byla poslední nitkou, která kanonicky spojovala obyvatele západní Ukrajiny s Ruskem prostřednictvím moskevského patriarchátu. Problém je zde však mnohem hlubší, protože lidé mohou chodit do kanonické církve a přitom mít ukrajinskou nebo dokonce protiruskou identitu. Nyní, když se rozhodli zničit jakékoliv projevy vazeb s Ruskem, a to i v podobě ukrajinské pravoslavné církve se ukázalo, že tito lidé jsou zbaveni možnosti chodit do kanonických církví. Kromě toho pravoslaví bylo vždy tradičním náboženstvím těchto regionů. Například Voliň byla vždy pravoslavná a uniaté tam prakticky nebyly a to, že se objevili nyní je důsledek expanze, zdůraznil Bezpalko. Při hodnocení toho, co se děje, je podle něj třeba mluvit o prolínání mnoha faktorů. Prvním z nich je snaha ukrajinských úřadů zničit vše, co souvisí s Ruskem, nebo má jakýkoliv náznak nelojality, poznamenal. Druhý faktor je podle mého názoru vnější, ale také vážně hraje proti. Týká se boje proti pravoslaví v celém postsovětském prostoru. Za další důležitý faktor, který v této situaci sehrál významnou roli, označil odborník nacionalismus. Pro nacionalisty je církev nezbytným atributem nezávislého státu. Tento princip je jistě falešný. Nevztahují ji nad římskokatolickou církev, kde existuje poměrně přísná hierarchie zaměřená na podřízenost jedné osobě papeži. Pro ně však není ani tak důležité být křesťany, jako spíše mít tento atribut jako takový. A konečně čtvrtým faktorem je to, že ne všichni, ale mnozí hierarchové jsou zvyklí dobře žít a souhlasit s autoritami. A nyní se ukazuje, že se do tohoto systému nevejdou a byli odsouzeni k sežání. Nikdo jim nenechá jejich postavení, peníze a čest. Někteří přeběhli rovnou, někteří se snažili ohnout až do hořského konce. Ale v každém případě jsou odsouzení k zániku, řekl Bezpalko. Je také třeba pochopit, že současná situace na Ukrajině má nejen náboženský, ale i hodnotový a ideologický aspekt. Ve skutečnosti je hlavním cílem Zelenského úřadu reformovat společnost podle západní kulturní matrice. Řecko-katolická církev a nová pravoslavná církev v tomto ohledu pomáhají stávajícím úřadům, uvedl religionista Roman Lunkin. Jsou lojálnější k liberálně demokratickým myšlenkám, pěstují evropský způsob myšlení, prosazují zavádění západních institucí do veřejného života a zastávají jednodušší názor na rodinné vzorce a sňatky osob stejného pohlaví. Ukrajinská pravoslavná církev se stala poslední překážkou na cestě k rozbití tradičních hodnot, uvedl expert. Konflikt tak získává jiný rozměr. Lidé nebojují jen o své duchovní farnosti a chrámy, bojují za zvykové uspořádání každodenního života. A zde je dělení příznivců Ukrajinské pravoslavné církve na západní a východní poněkud nesprávné. Stoupenci tradičního světového názoru jsou v celé zemi poměrně početní. Jiná věc je, že obyvatelé Lvova to mají mnohem těžší, protože proti ním stojí velká část obyvatelstva, zdůrazně Lunkin. Připomíná, že pro následování ukrajinské pravoslavné církve na západní Ukrajině začalo po roce 2014. Tehdy se však jednalo převážně o místní samozprávu. V současné době jsou práva farníků porušována na státní úrovni, domnívá se expert. Současně expert říká, že stávající totální útok zelenského úřadu dává podnět k aktivnímu odporu. Je těžké si představit, co nyní prožívají věřící na Ukrajině. Žádné sociologické průzkumy se neprovádějí a příznivci ukrajinské pravoslavné církve jsou označováni za nepřátele státu. Přesto se lidé nevzdávají. Jejich horlivost ve skutečnosti podporuje sama vláda. Farníci sledují, jak vedení země dává zelenou nezákonným konfiskacím kostelů a zcela přitom ignoruje svá vlastní prohlášení o náboženské svobodě. Existuje také společenský tlak. Vzpomeňte si na tančící démony kolem modlící se dívky v Kijevě, zdůrazňuje Lunkin. Lidi mobilizuje neštěstí, ale jejich odhodlání bojovat – provázejí také mystické faktory, které hrají významnou roli ve světonázoru věřících. Nedávno byla krví potřísněna ikona Feodosie Pečerského a kříže na chrámech Kijevsko-Pečerské lávry z Černaly. Farníci je vnímají jako znamení vlastní spravedlnosti, zdůraznuje odborník. Zelenského činy nevyhnutelně povedou ke společenskému rozkolu země. Ve skutečnosti hraje na city obyvatel západních regionů a riskuje stlačení kulturního prostoru Ukrajiny na Lvov a Ivano-Frankivsk. Tam jsou mnozí připraveni přijmout evropskou integraci a mohou klidně přijmout odmítnutí tradičních hodnot. V soudě podle záběrů ze západních regionů se však značná část obyvatelstva proti takovému kroku ostřestaví. Proto se vláda projevuje jako protikřesťanská, čímž ponižuje mnoho občanů, z nichž někteří za ní dokonce bojují na frontách. V tomto ohledu je dezerce docela dobře možná, protože nikdo by nechtěl bojovat za vládu, která plive na váš světonázor, uzavírá Lunkin. A na Ukrajině zůstaneme. Kanter a Eve Ottenberg Lidský osud na Ukrajině. Vyšplhat se na vrcholky korporátní, politické nebo vojenské moci ve Spojených státech vyžaduje určité tuhé charakterové nedostatky, konkrétně absenci soucitu, slušnosti a lidskosti. V osobním životě mohou mocní jedinci tyto vlastnosti mít, ale jako elitní třída je zcela postrádají. Jak jinak si vysvětlit opuštěnou krutost americké zahraniční politiky od roku 1945, války s Napalmem a agent Orange ve Vietnamu, ochuzeným uranem a bílým fosforem v Iráku, masivní bombardovací kampaně, které zničily 85 všech budov v Koreji, nemluvě o záměrném ničení Iráku a Větnamu, miliony a miliony mrtvých po celé planetě změny režimů, které vrátily nespočet zemí vývojově o desítky let, dokonce o staletí, a dosazení fašistických vládců v celém světě, kterému se dříve říkalo třetí svět. Je pravda, že prezident, čtyřhvězdičkový generál nebo šéf společnosti může být milý člověk, se kterým byste rádi zašli na pivo, který je zdvořilý, kultivovaný a příjemný. Ale abyste se dostali tam, kam se v tomto systému dostali, dělali věci, které jsou neodpustitelné. Stačí se podívat na roli Washingtonu při vyprovokování a prodlužování války na Ukrajině. Jaký geopolitický americký zájem může stát za toto krvprolití, za oběti statisíců ukrajinských a desetitisíců ruských vojáků? Pro Rusy je tato válka existenční. Ruští představitelé se domnívají pravděpodobně správně, že jde o boj o jejich přežití. Ukrajinčtí vůdci to, Až na to, že v tom není žádné pravděpodobně, je to určitě. A za těchto okolností nemá smysl pokoušet se tyto vůdce soudit. Ale pro americké vedení je to zástupná válka. Není existenční. Je to zástupná válka podle vlastního výběru. A právě proto je role USA, které vyvolávají a prodlužují, tak strašná. Prezident Biden a jeho neokoni, minister zahraničí Anthony Blinken, náměstkyně ministra zahraničí Victoria Nulandová, poradce pro národní bezpečnost Jake Sullivan, všichni dobře věděli, že rozšíření NATO na Ukrajinu vyprovokuje Rusko k válce. Věděli to proto, že jim to nejvyšší poradci říkali po celé generace, a že jim to rusové říkali po celá desetiletí. Jediným závěrem je, že tento konflikt chtěli, což nemůže chtít žádný soucitný, slušný a lidský člověk. Vzhledem ke zprávám, že plány Bidenova týmu vyhodit do povětří plynovody Nord Stream předcházely ruské invazy o několik měsíců, to určitě vypadá že tito neokoni tuto válku zosnovali bez špetky lítosti nad životy, které si vyžádá. Ale možná za to nemohou. Popis práce vyžadoval obětování údajně nepodstatných ctností, jako je soucit, slušnost a lidskost, a tak jsou spolu s prezidenty Clintonem, Obamou, Trumpem a Bushem pouze nedostateční. Až opustí svůj úřad, někteří budou litovat krve, kterou prolili. Jiní nebudou. Možná to pro ně osobně něco znamená. Na tom nezáleží. Jejich činy mluví sami za sebe. Mrtví zůstanou mrtvými. Tyto charakterové nedostatky však představují geopolitický problém. Jak má zbytek světa jednat a vyjednávat s takovými lidmi, s lidmi, jejíž gargantuovská arogance nakonec chápe jediné – sílu. A nejde o pouhou výměnu jednotlivců, Tyto charakterové nedostatky se udržují sami od sebe, vždy se objeví noví defektní lidé, hluboké zástupy, kteří nahradí ty, kteří s funkcí odejdou a co hůř, nikdy nepřestanou. Kvůli svým nedostatkům si nedokážou představit, že by světové záležitosti vedly jinak. Americký systém takové charakterové nedostatky na vrcholu vyžaduje. Ohromný tlak na to, aby bylo méně, se bere jako samozřejmost a většina těch, kdo šplhají po politických, korporátních a vojenských horách, není od počátku z přísného těsta. Vsadím se, že kandidáta Obamu v roce 2008 ani ve snu nenapadlo, že za pár let bude říkat – Ukázalo se, že jsem opravdu dobrý v zabíjení lidí. V to se zcvrkla naše americká vláda, která je hrobem nejen pro své oběti po celém světě, ale i pro ty, kteří masakry způsobili. Protože někdo, kdo je dobrý v zabíjení lidí, no o takovém člověku se nedá říct si nic jiného, na ničem jiném nezáleží. Pro američany nahoře je vítězství vším, Nikdo se nepozastavuje nad tím, zda si přitom pošpinili svou integritu nebo se na ní úplně vykašlali. A protože vítězství je všechno, stačí jakákoliv lež, podvod nebo úskok, což je postoj, kterému bohužel snadno podléhají naši evropští spojenci, například bývalá německá kancelářská Angela Merklová a bývalý francouzský prezident François Hollande, kteří přiznali, že minské dohody byly jen lest, která měla získat čas na vyzbrojení Ukrajiny, aby mohla zaútočit a znovu získat Donbas. Koho zajímá 14 000 zavražděných obyvatel tohoto regionu? Těmto vládcům záleželo jen na vítězství a teď, když to Evropané ukázali svou ruku, v podstatě zmařili šance na vyjednávání o urovnání. Rusové totiž jistě nebudou chtít, aby se za něj ti tolháři zaručili. Nedostatky v americké povaze zničili svět, a to nemluvíme o propastné lidské zlobě senátorů, kteří jako Lindsay Graham nebo Tom Cotton volají po válce, jež by skončila jadernou zimou a pěti miliardami hladovějících a posléze mrtvých lidí, nebo Joe'a Manchina, který chtěl bezletovou zónu, samozřejmě se stejným radioaktivním výsledkem. Tyto charakterové nedostatky na nejvyšších místech však měly i nezamýšlené důsledky, které by mohly znamenat odklon od osudové trajektorie lidského osudu způsobené Spojenými státy. Americká šikana a neúprostná agrese si sama vytvořila problémy, konkrétně obrovské spojenectví Ruska a Číny a dychtivost a podporu. Které se tomuto svazku dostává ze strany zemí globálního jihu. Washingtonské elity by si nepřáli nic jiného, než toto spojenectví rozštěpit, a tak se jim možná podaří zničit nejprve Rusko a pak samostatně Čínu. Peking a Moskva se však chytili, stejně tak globální jih. Jehož členové se co nejrychleji združují do Ruskem a Čínou vedených uskupení, jako je Šanghajská organizace pro spolupráci a BRICS. Která nyní předstihla G7 v tom, kolik bohatství a jistě i obyvatelstva reprezentuje. Lidstvo stojí na křižovatce. Pícha amerického impéria přivedla náš osud do bodu, kdyby se dva nejsilnější jaderně vyzbrojené státy mohly dostat do přestřelky. Pokud jaderná válka vypukne, nemluvíme jen o spálení amerických a ruských měst, ale o dalších. A zopakujme o těch pěti miliardách lidí, kteří v důsledku jaderné zimy zemřou hlady. A právě toto kruté riziko byly americké elity ochotny podstoupit, když vyprovokovali Rusko. Jak píše John Ross v nové knize Vedení nové studené války, jejímiž spoluautory jsou Deborah Venezialová a John Bellamy Foster, od převratu v Kijevě podporovaného Spojenými státy v roce 2014 se Washington připravoval na válku proti Rusku na Ukrajině, čímž uvrhl budoucnost lidstva do tyglíku velmocenského konfliktu s centrem v Kijevě. Posilování vojenské moci Ukrajiny spolu s mohutnými opevněními postavenými v blízkosti Donbasu naznačuje záměr USA iniciovat konflikt v regionu. Taková válka se dramaticky liší od útoku Washingtonu na malé, relativně nerozvinuté země, jako je Irák, Sýrie nebo Vietnam. Ukrajina je kvalitativní eskalací vojenské agrese Spojených států, zní jeden z rosových potitulků, na tvrdí, že Washington podkopává politiku jedné Číny stejně jako překračuje ruské červené linie na Ukrajině. Rozpovažuje tyto provokace za trend, Vojenské eskalace USA, který bude pokračovat. Doufám, že se mírí. Jen jednu věc může tento trend zastavit tvrdí roz a tím na dobro zabránit jadernému výbuchu – oslabení spojených států. Rozpoznamenává, že dlouhá a pomalá prohra ve Větnamu vedla v roce 1972 k otevření se USA Číně, po němž následovalo detent s Ruskem. Jinými slovy, neúspěch ve Větnamu přiměl washingtonské elity ke smířlivosti. Dnes však existují hrozivé rozdíly. Jedná se o velmi nebezpečné období pro lidstvo. Je to období, v němž se spojené státy mohou pokusit kompenzovat svůj relativní ekonomický úpadek použitím vojenské síly. Přesněji řečeno, nebezpečí pro všechny země spočívá v tom, že Spojené státy nestratili vojenskou převahu. Tato kniha uvádí dvě poučení z událostí vedoucích k válce na Ukrajině. Za prvé, nemá smysl žádat Spojené státy o soucit. Za druhé, výsledek války na Ukrajině je klíčový nejen pro Rusko, ale i pro Čínu a celý svět, protože neexistuje úroveň zločinu nebo zvěrstva, ke které by Spojené státy nebyly připraveny klesnout nebo, jak říká Veneziál, Zvrácenost některých aspektů současné politiky USA. To, co Foster označuje jako exterminismus. Chápeme to? Je to součást popisu práce našich vládců. Musíme připomenout politiku bezohledného a morálního zabíjení, i když nechcete. Mezitím by neúspěch Spojených států, neúspěch NATO, mohl mít nezamýšlený přínos v tom, že by přesvědčil kjevské vedení k jednání s moskevským. Čím úspěšnější budou spojené státy vojensky, tím budou podle této knihy agresivnější, čím více budou oslabeny, tím smířlivější budou. To je cesta, kterou se ubírá lidský osud na Ukrajině buď USA upustí od své šílené snahy o globální hegemonii a přistoupí na diplomaci a kompromis, nebo budou pokračovat ve svém smrtícím kurzu připraveny a možná i ochotny riskovat jaderné vyhlazení lidí na zemi. A v tom případě Washington umožní vyhlazení lidstva, čehož se dlouho, dlouho obávali ti, kteří toto město považují za obludnou citadelu fašismu, jehož konečný cíl je naprosto hluboce protilidský. A nyní si k ruce vezmeme Devent Online. Privat Military Company, tedy PMC Wagner, je nejpozoruhodnějším vlasteneckým fenoménem postsovětského Ruska. V době Sovětského svazu stála v čele vojenských sil Rudá armáda, soukromé skupiny, jako je současná skupina PMC Wagner, neexistovaly. Soukromé skupiny jsou fenoménem, který vznikl ve Spojených státech, jak jsem již psal, Blackwater byl předchůdcem dnešních uskupení v USA, ale skupina PMC Wagner je první v historii postsovětského Ruska. Dříve byli v Rusku, nebo v Sovětském svazu, všechny soukromé vojenské organizace, bez ohledu na zemi a dobu existence, považovány za žoldnerské mafie, bez jasné firmní struktury a s přísně vymezenou bojovou funkcí. Wagnerova skupina je však jiná. Je to nový fenomén, který se v Rusku dosud nevyskytoval. Čím se tato skupina liší od skupin, které mají pouze vojenskou funkci a nic jiného? Skupina Wagner je hybridní organizace, která v sobě mísí prvky, hodnotové systémy a logiku jednání, například sociální dopad a generování zisků různých sektorů společnosti, to je veřejného sektoru, soukromého sektoru a dobrovolnického sektoru, která kromě realizace čistě vojenských úkolů buduje obrovský a technologicky vyspělý systém masové komunikace. Tento systém je navíc budován jak uvnitř samotné organizace, tak i mimo ní. Rusko zažívá těžké časy, je to po druhé po světové válce a rozpadu Sovětského svazu, kdy se Rusko zapojilo do hybridní války se Západem, která nemá obdoby, včetně fyzického bojiště na Ukrajině, ale předtím i na Blízkém východě. Rusko vede skutečné boje s NATO a USA. Západní svět neoficiálně vyhlásil ruskou válku a to od zahájení speciální vojenské operace. Wagnerova skupina je založena na jednotném hodnotovém systému neobvyklém pro soukromé vojenské společnosti, zejména v jiných zemích, jako jsou USA, například Blackwater. Klíčové mezi nimi jsou věrnost vlasti, lpění na tradicích, snaha o budoucnost a boj za spravedlnost. Krev, čest, vlast a odvaha je napsáno na jednom z Wagnerových transparentů. Postsovětská éra Po pádu komunismu v roce 1991 Rusko ovládl západ, který zavedl kapitalismus, v němž jsou měřítkem všeho peníze a ideologie a láska k vlasti ztratili jakýkoliv význam a společenskou podporu. Pokusy o vytvoření nové ideologie nevedly k ničemu. Vše skončilo dříve, než skutečně začalo. V mnoha ohledech zůstal jen den vítězství 9. května, příjemná a dobrá připomínka moci a velikosti státu, který už neexistoval. Ruská televize toho dne ukázala několik vlasteneckých snímků, ale viděla je jen většina stárnoucí populace, která stále žila myslí a srdcem v Sovětském svazu. Rusové středního věku, kteří také přežili krvavá a strašná devadesátá léta, ale ruská mládež byla zcela zbavena jakéhokoliv ideologického spojení se svou vlastí. Nyní se však situace změnila. Jevgení Prigožin, zakladatel skupiny Wagner, si stanovil ambiciózní plán. Vytvořit nové ideály, které by mohla vnímat většina jeho krajanů, především mladých lidí. Dosud se tak dělo v rámci různých organizací, ale celonárodní věhlas a mezinárodní uznání skupiny Wagner naznačují, že Prigožin vytvořil něco nového a jedinečného, co může sjednotit a inspirovat poměrně širokou masu lidí různých generací. K šíření ideologie skupiny Wagner používají moderní komunikační prostředky, jako jsou webové stránky, kanály Telegram a účty na Twitteru, a nikoli archaický způsob propagandy, jako jsou noviny a televize, které obvykle čtou a vidí jen starší lidé, a to i v Rusku. Většina mladých lidí se už na televizi moc nedívá a noviny nečte, ale jejich místo zaujala sociální média, stejně jako ve zbytku světa. Tento fenomén je v Rusku zatím raditou a Evgenij Prigožin se do něho vrhl. Závěrem lze říci, že mezi ruskými občany, a to i mezi tou nejskeptičtější veřejností, se mezi mládeží vytvořil obraz PMC Wagner. Tento obraz je rozhodně pozitivní. Sama organizace působí jako opora boje za národní hodnoty, za budoucnost Ruska a za spravedlnost. Jevgení Prigožin prokazuje odvahu, houževnatost a vlastnéckou ducha tím, že osobně dává příklad ruské mládeži a inspiruje ji k víře ve vítězství a úspěchy Ruska. Zda se tak skutečně stane, ukáže samozřejmě až čas. Znamená to, že dnes má skupina Wagner historickou šanci získat si mysl a srdce mladých, ale i všech obyvatel Ruska. Nutné nyní, kdy je Západ po více než 80 letech opět připraven jít do války proti Rusku, ale Západ je bez ideologie, jeho ideologií je moc a peníze pro elity a ne pro obyvatelstvo, a proto bude stále války prohrávat. A teď se podíváme na finanční krizi Spojených států a Evropské unie očima Jeleny Paniny a portálu Rustrat. Finanční krize ve Spojených státech a Evropské unii Odborníci se domnívají, že finanční impérium Spojených států čeká ještě mnoho těžkých zkoušek. National Interest se domnívá, že neexistuje způsob, jak se proti takovým otřesům v budoucnu pojistit. Finančníci přiznávají, že už zhruba 10 let se magnáti z Wall Streetu i obyčejní pracující lidé ve Spojených státech probouzejí bez důvěry v budoucnost. Západní analytici svádějí ekonomickou krizi, která zachvátila svět a především Spojené státy a Evropskou unii na cokoliv jiného než na mezinárodní politiku Washingtonu. Odborníci hovoří o pandemii COVID-19, místo aby se zabývali tím, jak ji zneužili globalisté, zmiňují válku na Ukrajině, obcházejí touhu na to přiblížit se k hranicím Ruska jako příčinu speciální vojenské operace a dokonce připomínají nedávné zemětřesení v Turecku, přičemž jen zřídka kdy vysloví, že přírodní katastrofa zasáhla i Sýrii. Někteří odborníci tvrdí, že hospodářská krize je výsledkem dlouhodobých procesů. Vojenské konflikty a přírodní katastrofy pouze částečně urychlily to, co se mělo stát v důsledku rozsáhlejších procesů. Příběh covidu je však pro tuto teorii velmi vedlejší. Jakmile začala pandemie ustupovat, začalo se objevovat propouštění a klienti začali častěji vybírat bankovní konta. Počet nově otevřených účtů klesl a některé banky začaly prodávat své dluhopisy s velkou ztrátou. Na domácím trhu nastala panika, která si vyžádala vládní zásah, aby se negativní důsledky nerozšířily ve větší míře. Tyto procesy vedly k bankrotu Silicon Valley Bank, jedné z největších bank v USA, je na 16. místě podle konzolidovaných aktiv. Vedení menších bank je již delší dobu ve stavu skutečného šoku. Ukázalo se, že ani dobře financované příliš velké banky nejsou imunní vůči bankrotu, například v důsledku náhlého odlivu klientů, na které zapůsobilo dění na světové scéně. Akciové trhy čekají těžké chvíle. Hospodářský pokles by se klidně mohl změnit ve vážnou recesi, která povede k nezaměstnanosti a poklesu spotřebitelské poptávky, což dále sníží velikost zisků podniků. Spojené státy čelí řadě problémů, včetně zpomalující se ekonomiky, rekordních deficitů vedoucích k politickým sporům. Olej do ohně přilévá předvolební kampaň před prezidentskými volbami, které se mají konat na podzim roku 2024. Američtí finančníci neochotně přiznávají, že světová ekonomika se nachází v přechodné fázi a probíhající procesy ukazují na trvalé inflační tlaky a pravděpodobnost blížící se recese. Federální rezervní systém, který se soustředil na boj s inflací ve Spojených státech, se nyní musí vyrovnat s tím, co způsobil. Západní strategové jednoduše konstatují, že volatilita bude přetrvávat i ve druhé polovině roku kdy svět přechází z oživení do recese. Na podporu této předpovědi uvádějí rostoucí ceny zlata a kryptoměn. Je přirozené se ptát, jaká by měla být role americké vlády, aby překonala bankovní krizi a zabránila podobným procesům v budoucnu. Investiční poradci radí finančním institucím, aby se správná portfolia, naučili se řídit rizika a najímali odborníky. Pomohou tato opatření? Těžko. Pochybuji o tom. Za popsaných okolností není divu, že američtí politici, kteří si zvykli diktovat své podmínky všem ostatním zemím z pozice země hegemona, s obavami sledují Čínu a Rusko. Svět se stává novým a podle všeho bude nyní žít podle jiných pravidel. Co se týče Evropy je zřejmé, že ji Washington používá jako berenidlo proti Rusku, když trvá na trvalé a pro většinu zemí Evropské unie již nedostupné podpoře Ukrajiny a sankcím proti Moskvě. Evropa vyčerpala své zdroje. Pokud se země EU nesoustředí na své národní zájmy, které se neschodují se zájmy Spojených států, čeká je hospodářský kolaps a chaos. Jediným východiskem je, aby se evropské orgány pokusili vyjednat zájemně výhodnou spolupráci se svým východním sousedem Ruskem. A samozřejmě urychlené zrušení proti ruských sankcí, které evropské země ničí. Do konce dnešního monitoru chybí sotva 9 minut. Tak se na těch 9 minut podívejme domů a vezměme si kruce i nadhled live. Návrat do reality díky návštěvě Číny Návštěva vrcholných představitelů Evropy v Číně měla zajímavý průběh. Zatímco francouzského prezidenta Macrona přijali i přes jeho příslušnost ke skupině združujícího se kolem Světového ekonomického fóra se všemi podstami, Uršulu von der Leyenovou odsunuli v oblasti svého zájmu do naprostého kouta. Má to svou logiku – Emmanuel Macron je prezidentem svrchovaného evropského státu a podstatnou mocností kdysi tak významného kontinentu. Lajenová je šmucka, která v době svého vedení potopila jí vedené ministerstvo obrany Německa a později byla dosazena do funkce předsedkyně Evropské komise, aby následně plnila cizí rozkazy podepsala se pod naprosto devastující smlouvy s dodavateli pseudovakcín, jejíž obsah je dosud tajemstvím pro všechny, možná i včetně ní. Je totiž možné, že ani ona neví, co v nich je. Jistým se však stala obrovská nákladnost tohoto biznisu pro jednu stranu, tedy všechny státy EU, a výhodnost pro Big Farmu a Lionovou. Následné zkoumání začerněných smluv a jejího mobilního telefonu, kterým byla ve spojení s vedením farmaceutických firem, žádné výsledky zatím nepřineslo a Lajenová údajně míří do vedení to. Její destrukce další instituce může pokračovat. Třeba prosadí Green Deal i v armádách a budou jezdit elektrodanky. Číňané jsou na některé události velmi citliví. Lajenová otevřeně proti Číně a jejímu spojenci Rusku vystupuje. Stojí za řadou sankcí a je jednou z hlavních tváří v konkurenčním boji Evropské unie a Číny. Zároveň má tendenci radit Pekingu v oblastech vnitřní i zahraniční politiky. To už je dost důvodů, proč ji nechali strapnit při odletu zpět domů. Její odbavení mezi běžnými klienty leteckých společností, včetně pasové kontroly, bylo jen završením ignorace návštěvy osoby, z níž si v Evropě mohou všichni sednout na zadek, ovšem svět si může dovolit ji ignorovat. On i samotný průběh cesty do Číny byl pro ní nedůstojný a odpovídal úctě, kterou k ní musí rozumní politici mít. EU není stát, nemá svou vládu a ministry, Průmysl ani obchod, Evropská komise je pouze samozvaný orgán, jehož pravomoci jsou naprosto pofidérní. Je s podivem, jak mocnou institucí je pro evropské liberály a jak podřadnou se ukázala být pro vedení Číny či pro Rusko. Není tomu tak pokaždé, ale tentokrát je třeba Pekingu bezvýhradně zatleskat. Evropská unie není nijak významným partnerem. Macron dostal pravděpodobně solidní nalejvárnu. Tady jsou pocty, bereme tě jako hlavu velkého státu, ale nebudeš vystupovat proti Číně. Nebudeš mopslíkem USA, protože jste spojenými státy zneužívání ve všech směrech a my s tebou pak nebudeme spolupracovat. Přestaneš podporovat Ukrajinu, protože. Za to s tebou uzavřeme pro obě strany výhodné smlouvy a dáme ti prostor k potlačení nepokojů v tvé zemi. O Tajvanu nechceme slyšet ani slovo a nehrabej se v naší demokracii. Asi tak nějak to v Pekingu v jednacích sálech mohlo vypadat a Macron se vrátil domů a začal vystupovat. Výsledky znáte. Jeho slova o potřebě vzepřít se nad vládě USA nad Evropou zazněla hned po příletu. Také zmínil hospodářské smlouvy s Čínou a nijak se nezastává lájenové, která původně odlétala s ním. Když si hrdá Francie byla poučena o tom, že v rámci Evropské unie výrazně upadá a měla by se zamyslet nad tím, co pro ní bude v budoucnu výhodnější. V kontextu s výše uvedenými je evidentní, do jakého lejna šlape naše vedení létající na Tajwan a rozumující o demokracii ve východní Ázii. Krátkozrakost a tupost vystrčila Pekarové Adamové a ministerstva zahraničí pod vedením a spenem ideologicky zpracovaného mládežníka Lipavského. Jsou v porovnání s Macronem zjevné. Návštěva Pekingu i Moskvy by měla být i pro naše vládní představitele povinná. Otázkou zůstává, zdali by při návratu nemuseli procházet kontrolním rámem na letišti Nazí. Takovou úctu by k ním v Číně nyní asi měli. Lajenové srazili hřebínek a ukázali jí, kam patří. Ti naši by dopadli ještě mnohem hůře. Možná by je tam ani nepustili. Jenže důsledky této skutečnosti mohou být v době změn poměru sil na světovém kolbišti pro nás opět jen katastrofální. Protože jsme krátce před závěrem dnešního monitoru, tak už jen zopakuji pozvánku na pochod po trase pochodu smrti z dubna 1945, ovšem dnes výrazně zkrácenou. Tuto sobotu 15. se koná pochod cestou, kde umírali vězni koncentračních táborů. Začátek je v 10 hodin u Tachovské mohyly, a odtud vede trasa na tři místa v Tachově a poté na Studánku, kde by měla být zastávka ve 12.30 a dále na Písařova vesce, kam by měli účastníci dojít cirka po hodině a cíl je v Lesné o půl třetí. Je třeba si uvědomit, že trasa je dlouhá přibližně 21 kilometrů, takže všechny uvedené časy jsou skutečně přibližné. Od cíle v Lesné je pak zajištěna doprava autobusem. Myslím, že není třeba zdůrazňovat, jak je potřebné si tyto hrůzy, které jsou součástí válečného konfliktu, neustále připomínat, neb doba, kdy svým jednáním války chtivá individua, bohužel i v naší vládě, hrozí zatažením České republiky do války. Myslím, že účast by měla být víc než hojná už jen proto, aby občané dali těm, Použili terminus technicus z jejich slovníku chci válkům najevo, že jejich chování a jednání není pro občany této země akceptovatelné. Věřím, že posluchači Svobodného rádia se tohoto pochodu nebo alespoň jeho části zúčastní a já budu mít to potěšení se tam s nimi potkat. A ještě dodám: letos se zúčastní i spisovatelka Linka Procházková a europoslanec dr. Ivan David. Tak to byla pozvánka nakonec a já mohu konstatovat, že jako obvykle hodina vyhrazená monitoru uplynula jako voda. Co na plat? Budeme se pomalu loučit, ale věřím, že se příště znovu potkáme. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalisvobodného Svobodného rádia do pondělí loučí, ovšem dáli Bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.